Čau lidi, se přímým přenosu a teď si dávám pohodičku. Jojo, dávám si pohodičku a půjdem do kina za chvilku a nevím, co mám říct. Kouknu se na chat. Zatím nikdo, nula lidí. Nikdo neodepisuje. Škoda. No. Stream. Budem streamovat. No zatím jsem teďka natočila jedno video. A to vám to přijde za chvilku. A já se zatím kouknu, kolik mám lidí. Nula. Škoda. Lidi, začněte odepisovat rychle. Jinak se vás podám. Šup, rychle. No. Nikdo tady není zatím? No, není. Škoda. Lajku taky nikdo. Lajku nula, no. Asi nikdo neví, že točím stream. Chci vám jenom ukázat tady moje prostředí, kde ležím. Tak ležím, pohodička. Mám otevřené dveře. Tady vypadá telka. Koukám se někdy z okna. A tady překvapko. To video. Takže tak. Já to tady zatím uklidím, tohle. Zatím nikdo. Jako fakt. Lidi. Tak to se mi nelíbí. No. Asi tak. Zatím si budeme asi povídat. Co? A co jste dneska dělali? Nic? Dobrý, no. Já půjdu do kina. Jo. Pravda, jo. Co jste dneska dělali? Na počítači? Vařili Fortnite? Jo. Aha. Já pařím Roblox. Já Fortnite jako nemusím, ale to nevadí. A máte prostě hodně otázek na braille. Moje spolužáci mají otázky na braille. Co se mi stalo, proč nosím braille sakra a tak. Protože se mi stalo taková věc, protože už mám prostě 2 roky zpátky, jsem dostala braille. A protože jsem moc jako neviděla na dálku, jako na všechno moc. Prostě jsem moc neviděla na dálku. Tak mi nasadili takovýhle braille. Ale já jsem je nechtěla, tak jsem je odložila a byla jsem úplně v pořádku. Ale teď bych byla úplně smutná bez těch braille, protože nic nevidím bez braille. Vidím, jako kdybych šilhala, tak vidím takhle. A konečně už máte vysvětlení, takže mi nebudete psát, proč zavřeme toto. No a takhle. No prostě tak. Aspoň mi nebudete psát, proč mám braille. Aspoň mi nebudou říkat spolužáci, proč mám braille a takhle. Proč máš braille sakra, proč máš sakra braille? Protože nevím. Takže asi tak. A tady mám vedle sebe budík. Tady. Počkejte. A já musím natočit. Tak. Tady mám vedle sebe budík. Prostě takhle ležím a mám vedle sebe budík. A tady mám kapesníky.
Tady mám skříň s oblečením. To je moje skříň. Celá skříň je prostě moje takhle. Až nahoru. Až takhle dolů. A tady mám můj balón, na kterém cvičím. Nebo zde stoje. A tady mám stůl. A tam ještě dál mám. A pak tam v okně. V okně budu mít, teprve se tam staví nějaký parkourový hřiště. Ale já chodím do tablet. Parkourový hřiště. Protože tam je mega giga v Teplicích. Je mega giga parkourový hřiště a tam se učím parkour. Asi takhle a beru si furt moji žíněnku, kterou tady nemám teďka. Právě. A já ležím na tomhle super giga milovaný žirafce. A tu žirafku miluju. Takže tak. A furt vidím, že nikdo tady že furt mi nikdo nepíše, škoda, že tady je nula lidí. Asi tak. Škoda. No a jinak zdravím Daného Prokeše a Pajdovana a taky nějakého Game Pavloviče Žočka. Protože ten mi furt píše a já už nevím, proč mi píše, já ho nemám ráda. A já jednou si ho i už chci zablokovat, takže zdravím tě. Takže tak. A zdravím taky moji kamarádku Terku Mrňákovou a prostě toho Denise. Takže like, dávajte lajky, odběry, všechno. Ha, a koukejte, jak vypadám. Vypadám úplně normálně. Asi tak. No. Ne. Jsi blbej. Chvilku, čekejte, až se přestrojím. Čekejte. Čusák. Chvilku zase. Čekejte. Čusák. Chvilku čekejte. Čusák. Mě to hrozně baví. Časák! Jsou úplně normální! No, a nikdo tady se za mnou nehraje. Fakt. Tak čau. Co? Ty si se mnou chceš povídat? Tak čau.